Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 75. 22. 29. 50. 10. 24. 4. 36. 37. 14. 34. 64. 73. 49. 35. 16. 12. 25. 30. A číslo 54. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 6, 9, 4, 5 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.